Dneska vám povím o tom, jak jsme vyzkoušeli nejlevnější hotel v Chorvatsku. Našli jsme ho na Slevomatu, viděli jsme, že má vlastní bazén a je 100 metrů od moře. Tak jsme do toho šli. Hotel se jmenuje Záhřeb, ale najdete ho v Karlobagu. Nabízí ubytování za 1986 korun na noc pro 2 až 4 lidi. 1986 by možná mohl být i rok, kdy byla na hotelu naposledy rekonstrukce, ale zase to máte včetně all inclusive, neomezeného vstupu do vnitřního i venkovního bazénu a sauny. Tohle byl náš výhled z balkónu, moře je fakt minutu od hotelu a stejně jsme pořád někde trajdali. Doporučujeme výlet lodí na opuštěnou pláž, zmrzku v centru města a národní park, ten byl fakt pěkný. Takže za nás úplně v pohodě dovča. Jestli chcete hodně muziky za málo peněz, hotel Záhřeb vám kápne do noty.